Neděle 19. srpna 2012. První den naší dovolené. Po první noci. Po první noci, no. A tak to už se bude jenom lepší, ale taková snídaně v trávě není špatná, ne? A děda se mě ptal, jestli budeme jít bez ní. Jo. Teda nejsme úplně všichni, jo, protože mládí je zdravý, tak to ještě spí, no. A ty spal? Spal jsem, ale... Vy máte fakt dobrý postel, jsem byla koukat, já mám nádhernou postel. Tak kde máš zbytek? Danek dává dohromady helmu, Michala si spustila jednu. Aha. Petr nemá. Tak to bude... To bude Petr nemá, tak já taky ne. To bude na dlouho. Tady začíná Tour de France, vožně. Kol máme dost. Nadbytek. Teď jde o to, jestli na to máme nohy. Tady kontador připravený. Příprava nic moc. Počkej u hospody. Ona spadla, ale něco. Ona si nevzala helmu. Pozor, jede tank. Tak trvalo to jenom asi 27 minut ten odjezd. Na křižovatce vlevo, jo? Co? Na křižovatce vlevo. Jo. Ahoj! Už má za sebou 700 metrů. Trhanov, restaurace u svatého Jána. Ježišmarja. A prodávají tady tygří krevety. Klapem, klapem, přihodí za milý kolečko, boha babce. 12 hodin, Chodská chalupa, oběd. Malá paní má pivo, ale máš to obráceně, nemáš tam vidět logo. 4 fotky na logo. Tak rodný domek Jana Sladkého Koziny. To je pěkně upravený. Za všechny bude stovka, nebo to bude se vyslet jedno, tady. No, víte. Budete doprovat do toho sálu. Bylo nám řečeno, že pověra říká, že kdo si tady zakolíbá do roku, kolíbku potřebovat bude. Co jsi našel? Mušli, jo? Jsme umořen, jsme v Zelenově, u Rybníka. Tak můžete, a na Bobříka je ta vlevo, jo? Já bych chtěla dostat Bobříka i za sebe. Tak fobiatici, nebo jak se to nazývá? A mě, když je plná, tak mě to nevadí, mě vadí, když no, je ty nemáš, vidět. Ty nemáš fobii, jen když jsi v obyváku na gauči s vínem, jo? Ano, ano. Gaučovou fobii. Ani nevleze na tvo. Slezu. Jsem tady, už je to dobrý. Tak pořád po červený až na Babylon. Čertův kámen, vyklon.
Vyklán, on se vyklá. Jsme uvařený totálně. Myslím se, že natočím jedoucí a... No, tam je rigol, tam už to nejde moc od toho plotu. A tady se ukázala ta výhoda, že jsme si to včera prošli, že jste si teď ušetřili kus. Máme nějaká reprezentace ve stejných dresech. A je po vejletě. Všichni furt mluvili o tom, že už chtějí být zpátky u bazénu. Tak jsou u bazénu. Dneska to bylo jako... No, tak je vedro, no. Vedle se dobrý, ale jak se vzal, jak se tam stál, jak se tam říkal, říkám, a tam není bůh. Tam pod nahoru, dál. A já to mi řekl, že jsem to úplně zase do toho plastu. Chvíla má i zima v tom lese. Jak tam byla ta přísíčka. Tak ukaž nějaký tempa. Ať to můžu schovat. Ukaž, kolik tam je vody. To nevím, došáhnu tady. Došáhneš, no. Tak. Jo. Tak kdy přijde ten Polreich? Kdy přijde ten Polreich to udělat? V dáli klapou koně, no není to idyla. Já jsem slyšel klapot, ale... Bacha, tady taky je díle. Happy birthday to you. Všechno nejlepší. To přidáme. Všechno nejlepší, tatínku. Jseš tady aspoň do 90. Tady máš tu tašku. Jako sponzor, jo? Jako tatínek. Jako sponzor. Je kvalitní víno. Tak ještě jednou to litery, jo? Ty půlce. To je hulukovo. A pozor, babička, největší překvap. To spadne? Tak kde? Chorobou. Ale povedne. Já nemám zloby, to je. Tati, všechno nejlepší, já teda žádnou flašku nemám, ale... Nemáš teda ještě tady švestku a už ti dávají k nám jsem ti dal nějaký trička, čepice, takový udělal jsem ti zájezd do Londýna, zorganizoval jako osobní průvodce, tak... Děkuji, děkuji, žádný hodnotný dar nechovali. Děkuji za něj a tak... Prošlo? Až uchřípit. No. Děkuji za to a zatím můžu odložit. Na ten okamžik se těším skoro 30 let, že konečně otevřu tuhletu dvěhlasnou vojsky, koltky, zakoupenou v socialistickém Československu v roce 83. Tak teď si dej lokát, ať ten čaj vylejem. To ne, to jsem dokonal. Někdo chce od sebe z ledu? Já. Takže, dostaňte, nevím, tam bude. Každým, tak jsem si to dala tak sáma. Na tu významnou příležitosti, které se otevřela. 70, ať žiju. Když si to dáš do ruky, tak to dlouho by tebe, tak to je naše zase. Pane, tady je. Tak dobrou chuť. Je to super. Je to super. Dobrá kuchařka. Bude být ten na dobrá kuchařka, to je. Bystrý. Teď jsme lovili brýle, Danek zkusil do bazénu a brýle mu zůstaly na dně. Proč?
tam máme přikopy. Děláte si na něco? No je ten starý. Jo, on si dělal i stopy. Já ochutnám tady nějaký, který už bude. Ochutnám, jestli to je hotový. Máš to? Ty táhne tu kepu. Mám, mám. Žádné vychutnou, tak to vidíš, když zakrojíš. GB, do toho, GB, do toho. GB, do toho. Kde máte vlajky? GB, do toho. Kde máte vlajky? Tady, hele, tady nám vlají. Krenky. Bude, odpoň teda zapouzní tady. Že vypadalo, že máš vosos. Kamila byla akorát tak a to by tam invertilo vosos. Víte, kam jdete? Ne, za tebou. Na Čerchov. Na Čerchov, tak dobře. Zase na Čerchov. Ale nevíme, kudy. Tak první bod je Sokolova vyhlídka. Půjdem tady jde dolů dál po žlutý, jo? Půjdem. Po žlutý, jo? Ztrácíme výšku. Pec pod Čerchovem, naše základna. Náhon Teplé Bystřice. No je to uměle, nově ne, ale uměle. No to asi opravili, no. No, máš i se zvukovou kulisou. Zelená chýše, to vypadá jak perníková chaloupka. Česká studánka. Je tam voda? Zase ty brejle. Brejle ve studni. To byly v bazénu včera. Blahoslavená voda na rozumu nekalí a kapse neškodí. A tady? To byl obrázek, nebo si to rozumí? Taky jsme to šli. Tak jsme došli na Čerchov. 1042 metrů. Nadmořské výšky. Mám jednoho trenéra, už je vás Kami, ty seš průzkumník, jo? Ty jsi průzkumník? Já jsem si nejdu podívat. Dobře, se jde koupat. Dřevorubecká kaplička. Tady není vidět.
Prostřeno osmý díl Nesvaří Molnárově. Molnár. Kapičina zelenina. Klášter v Pivoni. Malinko zanedbaný stav. Dobrá oáza teda. To je oáza. Je to tábor. Tady jsou i hrnečky připravené. Ramen. Co je tam je? Hrnečky. A je tady od Mondra? Tu je kamení a tu je mokřina. V tomto počínání zase já nespatřuji žádný smysl. A máme tady čtvrtek. Teď právě všichni zjistili, že mají prázdný kola. Ano, teď si to chci oznámit, že se vracíme pumpovat kola. Pánové, já jsem vás chtěl natočit za jízdy. Konečně z kopce. To jo, ale na zabití. Hrůza. Přijíždí závod míru terénu. To je nějak divně, jak jsem si rozpet to kolo. Mám všechno křivě. Já je musím natáčet s trošku větší vzdálenosti, aby mě nepřetáhli pumpičku. Neslyším ty poznámky, že i z kopce musím jít. I z kopce musím kolo vrstit, i když ho vedu. Po náročném výstupu s kolem do kopce v ruce odměnění a smíme ho tlačit i dolů z kopce. Nemám to. Myslím, že si dnes vidím. Muzeum řemesel v Kolovči. Moc pěkné domažlické náměstí. Občerstvovací stanice v Domažlicích. Mám dvě. Jedině. Co? Jedině.
Babička poprvé v životě pije peňákovádu? Jo. Chodský hrad do Mažlicí. Tak musíte říct, co slavíte, ale. Ještě to nezakřikuj. Konec na bázu. Žádný konec ještě není. Jako myslím, že se krpál a to nohle. Ne. Konec na bázu. Teď budeš na houbu. Ještě na houbu nevzám. Dědovi jsme už oslavili, teďka někdy v létě se narodila Kamilka a její 14, to znamená skoro 100. To je to každou chvilku jinak, no. A co tady ta kachna, jako to, tak až budu zvrat... Michalčina přítelky. Až budem zvrat, tak budem krmit kachny, jo. Jako, že tam máme, tě Petr natáčí. Že už máme jako třetí flašku a už... Tady se dělají ty brandová. Tak to vás podívej, posunu tě mimo poutinku. To je tak brandová, že? Poslední noc pobytu, právě udeřila půlnoc a hazardéři stále hrajou. Ale už chci jít spát. Máš moc peněz, musím ho zpíneš. Pojďte ještě na mě, se podívejte.